Kniha se zabývá ideálem a realitou tzv. společnosti vzdělání. V širokém historickém záběru a v celoevropském kontextu zkoumá proměny, jimiž prošla škola a vzdělávání v průběhu 20. století. Na tomto teoretickém půdorysu provádí empirický výzkum české populace ve vztahu k požadavkům na trhu práce. Zabývá se mimo jiné otázkou významu sítí neformálních kontaktů a známostí při uplatnění se na něm. Dále se zabývá problémem vnitřní diferenciace vysokoškolsky vzdělaných lidí v České republice z hlediska jejich objektivní úspěšnosti i z hlediska jejich subjektivního ocenění vlastní pozice a perspektiv na trhu práce. Závěrem se autoři zabývají otázkou, nakolik se dnes u nás rýsují obrysy dvourychlostní společnosti vzdělání. K čemu sloužilo vzdělání dříve a k čemu slouží dnes? Získáváme ve škole správné vědění nebo správné známosti? Proč přetrvávají nerovnosti v přístupu ke vzdělání? K čemu také vede demokratizace školství? Stává se vzdělání vynucenou strategií? Nakolik spolehlivě vzdělání pojišťuje? Přináší vzdělání ženám rovnost s muži? Nakolik a koho vzdělání sociálně povznáší? Kolik je u nás překvalifikovaných vysokoškoláků? Jak si u nás lidé hledají práci? Jsme na cestě ke dvourychlostní společnosti vzdělání? Mění se škola ve školní družinu? Část 6: 4: 3. Ochota podílet se na rizicích. Na rizicích, jež jsou spojena s fungováním ekonomiky, lze participovat buď v roli podnikatele, anebo v roli zaměstnance. Povšimněme si nejprve, v jaké míře jsou vysokoškoláci ochotni přejímat na sebe rizika podnikání. Poté se budeme věnovat tomu, do jaké míry jsou ochotní podvolit se tlakům na rostoucí pružnost a adaptabilitu v roli zaměstnanců? Proskoumat tyto souvislosti je o to významnější, že v důsledku narůstajících tlaků globalizace a prohlubujících se potíží sociálního státu je a také do budoucna nepochybně bude situace vysokoškoláků velmi odlišná od privilegované pozice do které je vynesla první vlna demokratizace vzdělání. Tehdy směřovala většina absolventů vysokých škol do veřejného sektoru. Využívali příležitostí, jež se jim nabízeli v době nebývalé expanze společnosti zaměstnání. Stávali se zaměstnanci velkých organizací, které jim ve směs kariéru a velkorysé sociální zajištění od nástupu do práce, až po přechod do starobního důchodu. Dnes je situace mnohem odlišná. Volání po modernizaci sociálního státu a po zeštíhlování velkých byrokratických organizací by mělo vést zájemce o práci více než kdy dříve do soukromého sektoru. Představují si naši vysokoškoláci svoji budoucnost v roli pružných a dynamických zaměstnanců, či spíše v roli nezávislých podnikatelů s věděním, kteří mohou na trhu práce nabídnout své stále rozšiřované a zdokonalované kompetence? Vztah k podnikání Naši vysokoškoláci nejsou v pozici podnikatelů výrazně častěji než celá populace. Za podnikatele se jich označovalo přibližně 16 což je prakticky stejný podíl jako u středoškoláků 15 A pouze o 4 více, než kolik lidí podniká i bez maturity. Abychom zjistili důvody v celku nízkého zájmu o podnikání, ptali jsme se respondentů s různě vysokým stupněm vzdělání na to, co je k podnikání motivuje ale také na to, co je od něho naopak odrazuje. Vysokoškoláci podnikají v zásadě ze stejných důvodů jako lidé s nižším vzděláním. U všech vzdělanostních kategorií stojí na prvním místě snaha být nezávislý a samostatný. V těsném závěsu je pak zájem vydělat peníze. Teprve na dalších místech motivačního žebříčku následuje u vysokoškoláků, ale též u středoškoláků, Touha smysluplně se realizovat. Vysokoškoláci se pak ještě hlásí ke snaze využívat svoji odbornost. Podíváme-li se na motivaci k podnikání z hlediska věku, pak vidíme, že pro podnikatele mladší 630 let stojí na prvním místě peníze, zatímco ti starší si více považují nezávislosti. Nezanedbatelná část vysokoškoláků uvádí mezi důvody, které je vedly k podnikání, také větší jistotu práce a zánik pracovního místa. Jedná se v těchto případech zjevně o podnikání jako vynucenou strategii a je zajímavé, že tento jev nacházíme téměř stejně často u vysokoškoláků jako u lidí s nejnižším vzděláním. Středoškoláci se znouze uchylují k podnikání nejméně často. Můžeme to snad vysvětlit tím, že středoškoláci nejsou ani tolik ohrožení, co do ztráty pracovních míst, jako lidé bez maturity, ani natolik neohrožení, co do svých aspirací, jako lidé s vysokoškolským diplomem. Naprostá většina vysokoškoláků, 71%, nikdy nepodnikala a ani do budoucna o podnikání neuvažuje. Zdůvodňují to především tím, že nejsou podnikatelský typ. Hned na druhém místě se u nich vyskytuje obava, že podnikání je příliš složité. Může se zdát kuriózní, že tato obava je u vysokoškoláků přítomna mnohem častěji než u lidí s nižším vzděláním. Pravděpodobně to souvisí s faktem, že pod podnikáním si různě vzdělané kategorie představují různě kvalifikovanou činnost. Teprve mezi dalšími faktory, které vysokoškoláky od podnikání odrazují, nalézáme obavy z podnikatelského a finančního rizika, přílišnou psychickou zátěž a obavu z nedostatku času. Ostatní faktory, například obava z neschopnosti podat výkon, obava z neúspěchu, zdravotní rizika a problémy rodinného života, mají na nechuť vysokoškoláků podnikat v celku zanedbatelný vliv. Ani strach z nevyhovující legislativy ku podivu nepatří k faktorům, které by výrazně snižovaly zájem podnikat. Ani mezi těmi, kdo sice dříve podnikali, a však této činnosti zanechali, nejsou z hlediska vzdělání větší rozdíly. Odpověď dříve jsem podnikal, nebo podnikala, Zatrhlo 3,4 vysokoškoláků, 5,2 středoškoláků a 3,8 lidí bez maturity. Při zdůvodňování toho, proč už nepodnikají, stojí u bývalých podnikatelů z řad vysokoškoláků na prvém místě fatální nedostatek času, který pro ně podnikání znamenalo. Přesto jsou neúspěšní podnikatelé z řad vysokoškoláků zároveň nejochotnější ze všech se k podnikání opět vrátit. Zároveň jsou vysokoškoláci častěji než ostatní zastoupeni mezi těmi, kdo sice nikdy nepodnikali, vážně o tom však do budoucna uvažují. O podnikání do budoucna uvažuje 10,1 vysokoškoláků oproti 8,3 z těch, kdo mají maturitu. A 6,7 z lidí bez maturity. Takto projevená vůle může snad být považována za projev aktivnějšího přístupu k životu, zůstává však zatím právě jen u deklarativní úrovně. Z toho, co jsme dosud viděli, plyne poměrně plastický obrázek profilu českého vysokoškoláka. Je to člověk, v jehož očích vzdělání představuje v celku solidní pojistku a který příliš netouží potom být v ekonomickém životě zatížen většími riziky než ostatní. Obecně se český vysokoškolák projevuje spíše jako člověk, který se zaměřuje nikoliv na výboj, nýbež na obranu dosažené pozice. O něco větší odvahu projevují mladí držitelé diplomu po 630 let a muži jsou o něco průbojnější než ženy. Tento stav věcí můžeme vysvětlovat nízkou úrovní praktické přípravy na samotném podnikání na našich vysokých školách. Vysvětlení můžeme nalézt také v tom, že vysokoškoláků je v naší populaci poměrně málo, takže zatím nic nenutí vrhat se do dravé konkurence. Mohli bychom pak říci slovy francouzského sociologa Pierre Bordier že naši vysokoškoláci volí strategii, jež je používána těmi, kdo nemají takové zásoby ekonomického, sociálního a kulturního kapitálu, aby si mohli dovolit riskovat, že ztratí všechno ve snaze získat víc. Takové riziko totiž podstupují jen ti, kdo jsou si jistí, že nikdy nestratí vše, když budou usilovat o to vše získat. Vztah k zaměstnanecké flexibilitě. Naprostá většina vysokoškoláků u nás, jako i v jiných zemích, pracuje v zaměstnaneckém poměru. Také zde mohou prokazovat svoji ochotu podílet se na rizicích, jež v podmínkách společnosti služeb a pod tlakem globalizace přináší tzv. nová ekonomika či ekonomika sítí. Jsou vysokoškoláci v pozici zaměstnanců pružnější, dynamičtější, flexibilnější než lidé s nižším vzděláním? Stotožňují se více než ostatní spožadavky, požadavky, které jsou tak charakteristické pro současný tech práce. Výjdeme od ochoty změnit v průběhu profesní dráhy svého zaměstnavatele, tedy od požadavku, který je ještě poměrně málo radikální. Jak upozorňuje například Richard Sene, v dnešní vyspělé ekonomice se musí mladý člověk připravit na to, že během celého života změní svého zaměstnavatele alespoň desetkrát a svoji profesi přinejmenším nejmenším třikrát. Sene 1998, strana 22 Jsou u nás vysokoškoláci na něco podobného připravení? Ptali jsme se našich respondentů nejprve na to, zda zcela obecně uznávají, že lidé by měli během svého života vystřídat více zaměstnavatelů a více odlišných profesí. Rozhodný souhlas s těmito výroky nebyl nějak vysoký. Podívejme se na graf 4.6. Postoj ke změně zaměstnavatele v procentech. Na otázku, myslíte, že by měl člověk během svého života pracovat u více zaměstnavatelů, byla odpověď u vysokoškoláků: v 10% určitě ano, v 54% spíše ano, ve 30% spíše ne a v 6% určitě ne. U těch s maturitou bylo 12% pro určitě ano, 48% spíše ano. 34% spíše ne a 6% určitě ne. Bez maturity pak 12% určitě ano, 53% spíše ano, 29% spíše ne a určitě ne, na to odpovědělo 6%. Výrazný souhlas s nutností vystřídat více zaměstnavatelů byl přitom nejnižší právě u vysokoškoláků. Teprve vyhýbavější přitakání výrazně převládalo ve všech kategoriích vzdělání. Celkově tak s různou intenzitou vyjádřilo souhlas s tezí o nutnosti vystřídat více zaměstnavatelů 64% vysokoškoláků, 60% středoškoláků a 65% respondentů bez maturity. Z toho jistě nelze usuzovat, že nejvyšší vzdělání se pojí s největší ochotou chovat se pružně na trhu práce. Podívejme se na graf 4.7, který hovoří o postoji ke změně profese. Na otázku: Myslíte si, že by měl člověk během svého života vystřídat více odlišných profesí? Odpovědělo 11 vysokoškoláků: Určitě ano, 39 spíše ano. 41% spíše ne a 10% určitě ne. U těch s maturitou pak 10% určitě ano, 44% spíše ano, 40% spíše ne a 7% určitě ne. A u lidí bez maturity pak určitě ano zvolilo 11%, 44% spíše ano, 37% spíše ne a 9% určitě ne. S ohledem na nutnost vystřídat během života dokonce více odlišných profesí jsou nejen vysokoškoláci, ale všichni lidé bez ohledu na výši vzdělání u nás ještě o něco konzervativnější. Bezvýhradný souhlas vyjádřilo 10% vysokoškoláků, váhavý souhlas byl opět výrazně vyšší, nicméně vysokoškoláci ho vyjadřovali ze všech kategorií nejméně často ještě mnohem nižší než souhlas takto povšechně deklarovanými tezemi, je ochota změnit své vlastní zaměstnání a svoji vlastní profesi. Vysokoškoláci byli opět ze všech nejzdrženlivější. V nižší míře než ostatní kategorie souhlasili s výrokem nečinilo by mi to potíže. Zdaleka nejčastější reakci na dotaz o ochotě změnit zaměstnání z úst vysokoškoláků bylo – velmi nerad, nebo nerada, což bylo 49%. To je výrazně více, než u obou zbylých kategorií. Teď se podívejme na graf 4.8, který hovoří o postoji ke změně vlastního zaměstnavatele. V odpovědi na otázku, jak by to bylo s případnou změnou vašeho současného zaměstnavatele, odpovídali ti bez maturity takto. 630,6% velmi nerad, 7,2% bez vlastního úsilí, 45,5% pokud to bude výhodné a 10,8% nečinilo by mi to potíže. U těch s maturitou pak nečinilo by mi to potíže odpovídalo 11,8%. U velmi nerad 42,5%, bez vlastního úsilí 5,2% a pokud to bude výhodné, 40,5%. U vysokoškoláků pak by to 9,9% nečinilo potíže, 35,4% pokud to bude výhodné, 5,5% odpovědělo bez vlastního úsilí a 49,2% velmi nerad. Nebo nerada. Zvlášť zarážející je, že vysokoškoláci jsou ze všech vzdělanostních kategorií nejméně ochotní změnit svého zaměstnavatele, dokonce i v tom případě, že to pro ně bude osobně výhodné. A konečně, Případná změna profese by nečinila potíže pouze 6 vysokoškoláků oproti 8 lidí s maturitou a 8 lidí bez středního vzdělání. U vysokoškoláků je ze všech kategorií zdaleka nejrozšířenější postoj, že by svoji profesi měnili jen velmi neradi 63 Zatímco ochota změnit profesi, pokud to bude výhodné, je u nich opět nejnižší ze všech 28 Z grafu 4.9 vyplývá postoj ke změně vlastní profese. Na otázku, jak by to bylo s případnou změnou vašeho současného povolání nebo profese, byly odpovědi takovéto: Lidé bez maturity 47,8 velmi nerad, 6,8% bez vlastního úsilí, 37% pokud to bude výhodné, a 8,4% nečinilo by mi to potíže. U těch s maturitou 52,6% velmi nerad, 4,4% bez vlastního úsilí, 35,4% pokud to bude výhodné, a 7,5 nečinilo by mi to potíže. U vysokoškoláků je poměr tento: 62,5 velmi nerad, 4 bez vlastního úsilí, 27,9 pokud to bude výhodné, a 5,7 nečinilo by mi to potíže. Podobně jako v případě ochoty podnikat se nám tak opět potvrzuje obrázek vysokoškoláka jako člověka, kterému se příliš nechce přejímat větší riziko. A to dokonce ani v těch případech, když by to bylo spojeno s příslibem vyšší odměny. V tomto ohledu tvoří výraznou výjimku pouze mladší vysokoškoláci muži, kteří jsou ochotní, na rozdíl od svých starších kolegů a od svých kolegyň, při představě vyššího zisku větší riziko přijmout. V celku však český vysokoškolách stále žije v situaci, kdy se mu zdá mnohem rozumnější řídit se strategií rentiéra, to jest jistota nižšího rizika ve spojení s nižším ziskem, než přejít ke strategii podnikatele, to jest vidina vyššího zisku při vyšším riziku. Opět se můžeme pouze dohadovat, Nakolik k tomuto rozpoložení přispívá charakter výuky na našich vysokých školách a nakolik se jedná o vcelku racionální strategii v situaci, kdy díky svému relativně nízkému počtu nejsou vysokoškoláci u nás vystaveni na trhu práce většímu tlaku konkurence. Můžeme však nabídnout ještě i další vysvětlení, proč má český vysokoškolák takový odstup od požadavků pružnosti a flexibility, o níž hovoří američan Richard Problém může být v odlišném chápání statusu vzdělanosti v Evropě a ve Spojených státech. Jak upozorňuje francouzský sociolog Philippe de Riberne v roce 2006, Evropské pojetí vzdělání a vzdělanosti činí obtížným nutit lidem s vysokoškolskými diplomy flexibilní pracovní místa. Není to v souladu s pozicí, kterou vzdělaný člověk tradičně zaujímal ve společnosti. Postavení vysokoškolsky vzdělaných odborníků bylo dosud dáno více jejich profesním věděním než jejich momentální použitelnosti z hlediska zájmů podniku. Výzvami k bezpodmínečné flexibilitě jsou tito lidé své výjimečnosti zbavováni. Není vyloučeno, že tuto proměnu vnímají mnozí jako ztrátu dokonce i ve srovnání s možností vyššího zisku, který by jim zvýšená ohebnost a pružnost na trhu práce snad mohla přinést. Ochota stěhovat se za prací. Pružnost či flexibilita pracovní síly, na kterou je dnes skladen tak vysoký důraz, má přirozeně také svůj prostorový aspekt. Ochota lidí cestovat denně za prací, či se za ní dokonce stěhovat, bývá považována za důležitý předpoklad dynamické a fungující ekonomiky. Podívejme se postupně na oba aspekty pracovní mobility a začněme dojížděním do práce. V odpovědích na otázku, jak dlouho vám trvá cesta do práce, nejsou mezi vzdělanostními skupinami v naší zemi statisticky významné rozdíly. Více jak dvěma třetinám lidí zabere cesta do práce méně než půl hodiny, zhruba tři čtvrtě půl hodiny až hodinu, a situace není tak růžová, pokud si uvědomíme, že stejnou dobu trvá také cesta z práce domů. V rovině stěhování za prací však již rozdíly existují. Čím vyšší vzdělání, tím větší pravděpodobnost, že dotyčný člověk se alespoň jednou již za prací stěhoval. Není to však nijak masový jev. Dokonce i v případě vysokoškoláků se v životě stěhoval za prací pouze jeden z pěti. Lidé s nejnižším vzděláním se nejen stěhují za prací ze všech nejméně. Ale zpravidla také na nejkratší vzdálenost. Následující graf zachycuje pouze ty, kdo se za prací již někdy stěhovali a je z něj patrné, že ochota lidí stěhovat se za prací i na větší vzdálenost skutečně věrně kopíruje výši vzdělání. Lidé s nejnižším vzděláním se stěhují zpravidla jen v rámci bydliště a v blízkém okolí obce. Čím je vzdělání vyšší, tím více narůstá vzdálenost místa, do něhož lidé za prací jdou. Tyto skutečnosti nemusí znamenat, že méně vzdělaní lidé by snad byli pohodlnější než ti s vyšším vzděláním. Chovají se stejně racionálně jako oni. Poměřují náklady na stěhování se zisky, které jim ze změny bydliště vyplynou. Pokud méně vzdělaní lidé vykonávají méně kvalifikovanou práci, pak jim ze stěhování kine i menší zisk v porovnání s náklady na změnu bydliště, které naopak mohou být u různě vzdělaných kategorií srovnatelné. Zjišťovali jsme také ochotu dojíždět do práce na delší vzdálenost, stejně jako ochotu za prací se přestěhovat. Protože právě druhý z obou faktorů by měl hrát v dynamické ekonomice stále vyšší roli, zajímalo nás především, za jakých podmínek by lidé byli ochotni opustit kvůli práci svůj dosavadní domov? S jistou mírou zjednodušení můžeme tyto podmínky rozdělit na více důležité a méně podstatné. Do první kategorie by patřily následující položky: lepší finanční ohodnocení, nabídka práce dle mých představ a pracovní jistota. V rámci těchto nejdůležitějších faktorů existují určité odlišnosti podle výše vzdělání. Například vysokoškoláci více preferují nabídku práce podle svých představ než ostatní skupiny, zatímco finanční ohodnocení je pro ně o něco méně důležité, jak nám řekli v rámci skupinového rozhovoru studenti pátého ročníku ČVUT. Důležitá je zajímavá práce, peníze pak přijdou sami. Zatímco všechny podstatné faktory, které hrají roli v úvahách o změně bydliště přímo souvisí s kvalitou a ohodnocením hledané práce, zbylé čtyři méně důležité faktory se týkají podmínek a kvality života v novém bydlišti. Patří mezi ně vhodné bydlení, bezpečná lokalita, životní prostředí a dobrá práce pro partnera. Nejmenší roli při rozhodování o tom, zda se za prací přestěhovat, hraje u nás v dnešní době kvalita životního prostředí a možnost najít dobrou práci také pro partnera. Je to o to více zarážející, že v odborné literatuře zabývající se motivy migrace je všeobecně přijímána teorie, podle níž u vyspělých společností jsou hlavními motivy migrace snaha přestěhovat se do místa s lepším životním prostředím. Naopak snaha získat lépe placenou práci převládá jako migrační motiv v méně rozvinutých zemích. 4. 4. Problém překvalifikovanosti v zemích, které pokročily mnohem dále než my v podílu vysokoškoláců v populaci, se často mluví o překvalifikovanosti pracovní síly. Jde o to, že zatímco logika trhu se vzdělaností nutí studenty usilovat o stále vyšší diplomy, trh práce nezvyšuje ve všech svých částech tímto tempem své požadavky a odměny. Výsledkem je pak právě překvalifikovanost, tedy stav, kdy určitá část lidí vykonává práci, kterou by bylo možno zvládnout i bez jejich odbornosti. Empiricky můžeme míru překvalifikovanosti zjišťovat tak, že porovnáme výši vzdělání pracovníků s výší kvalifikace, jež je požadována pro výkon činnosti na místě, které zastávají. Vyšli jsme z dat výběrového šetření pracovních sil, které pravidelně provádí Český statistický úřad. Pro zjednodušení jsme upravili kategorie pracovníků po vzoru socioprofesních kategorií používaném francouzskou sociologií. Je to jeden ze způsobů, jak se dobrat objektivní míry překvalifikovanosti pracovní síly. Kromě toho jsme v našem souboru respondentů zjišťovali také subjektivní názory pracovníků ohledně jejich překvalifikovanosti. Položili jsme jim jednoduchou otázku: Zvládl nebo zvládla byste svou současnou práci i s nižším vzděláním? Celkem 18 všech dotazovaných se rozhodně domnívá, že by svoji aktuální práci dokázali dělat i při nižším vzdělání. Dalších 26 to připouští, v odpovědi spíše ano. Celkem tedy 44 všech našich respondentů míní, že jsou pro svoji práci více nebo méně překvalifikováni. Vysokoškoláci jsou však mezi nimi zastoupeni ze všech vzdělanostních kategorií zdaleka nejméně. O své překvalifikovanosti je s jistotou přesvědčeno jen necelých 8 s menší rozhodností ji připouští dalších 19. V celku tedy více než čtvrtina 29% našich vysokoškoláků je o své překvalifikovanosti ve větší či menší míře přesvědčena. K tomu, abychom mohli otázku míry překvalifikovanosti vysokoškoláků u nás odpovědět komplexněji, však údaje z našeho výzkumu nestačí, Vyšli jsme proto z dat výběrového šetření pracovních sil, v nich jsme zaměstnance kategorizovali jejich zmíněným způsobem. Zatímco v kategorii řídící pracovníci a intelektuální profese předpokládáme požadavek vysokoškolského vzdělání, v kategorii řadový zaměstnanec, kvalifikovaný dělník, po případě nekvalifikovaný dělník, Předpokládáme pouze maturitu či vzdělání ještě nižší. Poněkud nejednoznačná z hlediska nároku na vzdělání je kategorie zprostředkující profese. Jedná se o silně heterogenní skupinu pracovníků, kteří mají společné to, že vykonávají relativně zodpovědnou a samostatnou práci, nemývají však z pravidla žádné podřízené a stojí v námezním vztahu ke svému zaměstnavateli. Patří sem například techničtí pracovníci, pedagogičtí pracovníci, zdravotní sestry, sociální pracovníci, střední a vyšší policejní úředníci a jiní. Ve všech vyspělých zemích roste již delší dobu tlak na to, aby si tato kategorie pracovníků pořídila vysokoškolské vzdělání. Proto jsme také v jejím případě vycházeli z požadavku vysokoškolského vzdělání. Jak je patrné z tabulky, byla v kategoriích 3, 4 a 5 zaměstnáno v roce 2005 dohromady zhruba 40 000 vysokoškolsky vzdělaných lidí, což činí 6 všech vysokoškoláků. Pokud bychom z hlediska subjektivního pocitu překvalifikovanosti počítali pouze s těmi, kdo se cítí být zcela jednoznačně překvalifikováni, 8 vysokoškoláků, pak se toto číslo již tak výrazně neliší od našeho odhadu objektivní překvalifikovanosti 6 vysokoškoláků, byť se oba soubory nemusí pochopitelně zcela překrývat. Je samozřejmě otázka, jak hodnotit vývoj, podle něhož u nás pracuje zhruba 40 000 lidí vysokoškolsky vzdělaných na místech, která tento stupeň vzdělání nevyžadují. To vše v situaci, kdy v podílu vysokoškoláků v populaci jsme z 9% na jednom z posledních míst ze zemí Evropské unie. Je zřejmé, že nároky na kvalifikovanost rostou prakticky na všech úrovních zaměstnanců, což by mohlo problém překvalifikovanosti při nejmenším zmírnit. I tak bychom ovšem jen stěží zdůvodnili, proč u nás pracují na místech pomocných uklízečů a skladníků řadově tisíce vysokoškoláků, zatímco další stovky lidí s vysokoškolským diplomem zastávají práci číšníků a kuchařů v lepších i horších restauracích. Problém překvalifikovanosti lze samozřejmě zrušit jednoduše škrtem pera. Stačí zvednout laťku požadovaného vzdělání pro lidi, kteří budou i nadále vykonávat tu též práci za stejný plat. Je ovšem otázka, zda právě to by byla ta nejlepší cesta rozvoje společnosti vzdělání. 4. 5. Další vzdělávání Projekt dalšího vzdělávání je součástí představ o povaze a fungování vzdělanostní společnosti. Teoretický základ mu dala již koncepce lidského kapitálu, podle níž další vzdělávání zvyšuje hodnotu pracovní síly a tedy i šanci na příjem pracovníka, to vše v nemenším rozsahu než standardní školní vzdělání. Zejména od počátku 90. let 20. století se proto požadavek dalšího vzdělávání pravidelně objevuje v doporučeních a programech nejrůznějších institucí, počínaje Evropskou komisí. Projekt dalšího vzdělávání vyrůstá ze stejného ducha jako idea vzdělanostní společnosti obecně. Soudí se, že bude prospěšné společnosti jako celku a zároveň poslouží jejím jednotlivým členům v ohledu celospolečenském bude přispívat ke zvyšování konkurenceschopnosti země, v rovině individuální bude udržovat pracovníky v kontaktu s rychle se měnícím věděním v jejich oborech a tím přispěje k udržení a zvýšení jejich šancí na trhu práce. V ideálním případě by další vzdělávání mělo dokonce pomoci vyrovnávat nerovnosti, které vznikají a reprodukují se v průběhu klasické školní docházky. Mělo by tedy posílit demokratizační potence společnosti vzdělání. Celá řada sociologů je v pohledu na fungování a dopady dalšího vzdělávání mnohem skeptičtější. Domnívají se, že toto vzdělávání naopak posiluje nerovnosti, je zaměřeno spíše na mladší, na muže a na více kvalifikované, na lidi s vyšším profesním statusem, s vyššími výdělky, zaměstnané ve velkých podnicích. Lohmann, 2002, strana 262 Podle Ulricha Beka představuje další vzdělávání spíše jen vynucenou strategii, neboť na všech stupních vzdělanostní hierarchie narůstá tendence bránit rostoucí hrozbě nezaměstnanosti pomocí dalšího a stálého vzdělávání. Beck, 1986, strana 241. Názor Roberta Kastla na další vzdělávání je ještě pesimističtější. Další vzdělávání a permanentní rekvalifikace v podniku fungují jako nástroj selekce starých, a neadaptabilních jako nástroj, který vyřadí ty, kdo už nejsou recyklovatelní. Castle, 1995, strana 652. Nejnovější empirické výzkumy dalšího vzdělávání provedené v Německu tento skepticismus podporují. Výsledky těchto výzkumů jsou schrnuty ve stati Klauze Šémana a Janine Leške z roku 2004. Autoři zjišťují, že z tohoto vzdělávání profitují více muži než ženy. Matky se dvěma a více dětmi jsou z něj prakticky vyloučeny. Více užitku z něj mají lidé kvalifikovanější než méně kvalifikovaní, mladší více než starší, hranici tvoří věk 45 let. A rodili Němci výrazně více než imigranti. Do dalšího vzdělávání se zapojují především zaměstnanci větších podniků nad 200 zaměstnanců a z nich ti, kteří pobíjejí vyšší platy a obsadili vyšší pozice v hierarchii řízení. Představa o dalším vzdělávání dostupném veškerému obyvatelstvu je podle autorů zmíněného výzkumu iluzí. Těchto forem vzdělávání využívají přednostně ti, kdo díky své pozici disponují dostatečnými zdroji a prostředky a využívají je k dalšímu zvýšení svých výhod. V důsledku toho, konstatují autoři, se objevuje dalekosáhlá segmentace společnosti na vyšší vrstvy, které další vzdělání aktivně provozují, a na ty, zejména obyčejné pracující, kteří na takovou investici nemají dostatek zdrojů a ani nejsou přesvědčeni o tom, že právě jim by se taková investice vyplatila. Vliv různě vysoké sociální pozice na účast v dalším vzdělávání je dokonce silnější než vliv pohlaví. Šéman Leške, 2004, strana 385 Podle těchto zjištění tedy další vzdělávání nejenže nepůsobí proti nerovnosti získaným v procesu standardního vzdělání, ale ještě tyto nerovnosti dále posiluje. Pokud by tomu bylo skutečně tak, bylo by to silně paradoxní. Jak připomíná francouzský sociolog Jean-Pierre Le možnosti dalšího vzdělávání byly původně požadavkem radikálních studentů z roku 1968. Podle jejich představ mělo umožnit vzestup k autonomii a k sebeřízení pro všechny ty, kdo od narození žili v infantilní závislosti vzhledem ke svému šéfovi či nadřízenému, ať už na pracovišti, v rodině či v politických a odborových organizacích. Lekov, 2003, strana 76. Pokud by dnes bylo další vzdělávání orientováno téměř výhradně na privilegované, tedy na nejkvalifikovanější muže středního věku v řídících pozicích, kteří mohou svůj lidský kapitál zhodnocovat rentabilněji než ostatní, bylo by to popřením jeho původního smyslu. Jaká je v tomto směru situace u nás? Především to ukazuje, že u lidí s nejnižším vzděláním bez maturity mají snahu dále se vzdělávat jen dva z deseti. Jednomu z nich hradí kurzy zaměstnavatel, druhý, většinou to bývá žena, si je hradí sám. V případě lidí s maturitou jich více než polovina už dále nestuduje. Naopak dvě třetiny vysokoškoláků pokračují ve vzdělávání i po ukončení školy. Většinou jim hradí kurzy zaměstnavatel, více než čtvrtina vysokoškoláků u nás se však dále vzdělává na své vlastní náklady. Ženy výrazně častěji než muži. Z hlediska věku žádné rozdíly nejsou. Mladí se dále vzdělávají stejně často jako lidé starší. To vše je doloženo v grafu 4.13. Studium po skončení školy. Zajímavé jsou důvody, které lidi od dalšího vzdělávání odrazují. Téměř polovina našich respondentů uvádí, že další vzdělávání ke své práci nepotřebují. Rozdíl mezi vysokoškoláky a respondenty s nižším vzděláním je zde jen nevýrazný. Vysokoškoláci častěji než jiní uvádějí, že v dalším vzdělávání jim brání nedostatek času. Tento faktor je ovšem často zmiňován také středoškoláky. Na další příčce najdeme důvod, učení je nebavilo. Ten je ovšem v naprosté většině uváděn lidmi bez maturity. Dále následuje nedostatek příležitosti a teprve na posledním místě jsou uváděny důvody finanční. Přehled důvodů, které brání v celoživotním vzdělávání, uzavírá lakonická položka ztratil nebo ztratila i sem zájem. Tabulka 4.3. Důvody, proč respondenti nepokračují ve vzdělání zcela přesně, procentuelně specifikuje jednotlivé důvody, proč lidé nepokračují ve vzdělání. Obsah kurzů, které tvoří předmět dalšího vzdělávání, není nikterak překvapivý. Na prvém místě to bývají počítačové kurzy, které jsou vysoce navštěvovány lidmi všech vzdělanostních kategorií. Takže i u respondentů bez maturity představují suverénně nejčastější orientaci. Jazykové kurzy jsou navštěvovány téměř stejně často, v jejich případě jsou však mezi respondenty s různou úrovní vzdělávání výrazné rozdíly ve prospěch vysokoškoláků. Ti navštěvují jazykové kurzy ještě častěji než kurzy počítačové. Jiné formy dalšího vzdělávání v rámci vyšších odborných škol, vysokých škol či kurzů pro manažery jsou zastoupeny spíše jen okrajově. V případě vysokoškoláků platí, že mladší lidé navštěvují častěji než starší jazykové kurzy, zatímco starší se orientují častěji na kurzy počítačové. Rozdíly mezi muži a ženami nejsou v těchto ohledech nějak významné. V našich podmínkách tedy nelze jednoznačně potvrdit, že by další vzdělávání sloužilo především vzdělaným mužům středního věku v řídících funkcích. Je ovšem pravda, že na něm neparticipují lidé s nižším než středoškolským vzděláním. Takže jejich odstup za těmito smaturitou a vyšším vzděláním se dále prohlubuje. Podobně je pravda, že ženy drží v těchto formách vzdělávání krok s muži jen za tu cenu, že častěji než oni si vzdělávací kurzy sami financují. V tomto ohledu to tedy vypadá, že ženy u nás přinášejí pro rozvoj vzdělanostní společnosti větší oběti než muži. Kapitola 5. Vzdělání a sociální sítě Nestačí mít přátele. Je třeba mít přátele, kteří mají moc. Alain Dejean a Michel Forse, 2004, strana 135. 5.1. Od kulturního kapitálu ke kapitálu sociálnímu. Výzkumy přetrvávajících nerovností v přístupu ke vzdělání vyzvedly úlohu skrytého faktoru, který Pierre Bourdieu nazval kulturním kapitálem. Potomci vzdělaných rodičů jsou zvýhodněni oproti těm ostatním prostě již díky tomu, že je rodiče mohli od dětství uvádět do kultury, v jaké vyrůstali i jejich učitelé. Rozdíly tohoto kulturního dědictví se promítají do studijních výsledků především při studiu společenskovědních oborů, tedy disciplín, které jsou ponořeny do sdílené kultury více než obory exaktní a technické. Koncept kulturního kapitálu vyvolal ovšem, jak jsme se již zmínili, nesouhlasnou reakci v táboře inspirovaném teorii racionálního výběru. Pokud je totiž kulturní kapitál rozdělen mezi rodinami nerovnoměrně, pak to snižuje prostor pro samostatné rozhodování jednotlivých aktérů a zájemců o studium a jejich rodin. Míra zděděného kulturního kapitálu jako by už dopředu rozhodovala o míře úspěšnosti studentů při nejmenším v humanitně orientovaných oborech. Raymond Bodo proto rozpracoval jiný způsob vysvětlení, jež vycházel z rozhodování samotných uchazečů o studium, kteří berou do úvahy případné zisky, náklady a rizika, to vše posuzují s ohledem na majetkové poměry svých rodin. V naší práci se nezabýváme nerovným přístupem studentů z různých vrstev ke vzdělání, což nám umožňuje vyhnout se tomuto obtížně rozhodnutelnému sporu. Ať už má pravdu Bodo anebo Bordier, my vycházíme ze stavu, když student již určitého vzdělání dosáhl a nyní hledá uplatnění na trhu práce. V této situaci nám pojem kulturního kapitálu již příliš nepomůže. O to většího významu však nabývá další z příbuzných sociologických pojmů, a sice kapitál sociální. Koncept sociálního kapitálu je ovšem komplikovanější a mnohem méně jednoznačný než koncept kapitálu kulturního. Bývá užíván jednak v mikrosociálním, jednak v makrosociálním kontextu. Zároveň je mnohem úžeji než pojem kapitálu kulturního propojen s velkými a otevřenými otázkami obecné sociologie, například s debatou o charakteru moderní společnosti, o povaze její integrity, či o vztahu ekonomického a sociologického výkladu fungování společnosti. Povaha sociálního kapitálu a jeho odlišnost od kapitálu kulturního nabývá na významu v souvislosti se změnami, které probíhají v pozdně moderní společnosti a které jsou někdy označovány jako přechod od organizované modernity k modernitě sítí. Blíže o pojmech organizované modernity a společnosti sítí vy 2005. Nejednoznačnost sociálního kapitálu se projevuje v tom, že tento koncept je užíván minimálně ve dvou odlišných podobách, které spolu souvisí jen poměrně volně. Pierre Bourdieu patří k sociologům, kteří chápou sociální kapitál v rovině mikrosociální, tedy především jako síť meziosobních vztahů, které může každý člen skupiny mobilizovat při sledování svých zájmů a kvůli zlepšení své vlastní sociální pozice. Koncept sociálního kapitálu zde vlastně upozorňuje na skutečnost, že jednotlivci a celé skupiny mohou nalézat potřebné zdroje mimo sebe díky propojení s druhými jednotlivci či skupinami. Jedná se tedy již v této rovině o jistou polemiku se stoupenci ekonomické teorie lidského kapitálu kteří naopak zdůrazňují význam mobilizace svých vlastních osobních zdrojů pro zlepšení své sociální pozice. V souvislosti se vzděláním tak vzniká otázka, co je pro uplatnění na trhu práce důležitější. Vědomosti osvojené ve výuce nebo formální vazby a kontakty, které studenti v průběhu studia navazují se spolužáky a se svými učiteli. V krajním případě může vzniknout dilema, zda je lepší investovat do zvyšování svých vědomostí, to jest posilovat svůj lidský kapitál, a nebo investovat raději do navazování výhodných kontaktů a známostí, posilovat svůj kapitál sociální. Obojí strategie se mohou pochopitelně také kombinovat a navzájem doplňovat. Ve druhém makrosociálním významu je pojem sociálního kapitálu chápán jako určitá nadindividuální hodnota, konkrétně jako míra důvěry a vstřícnosti, jež vládne v určité době a v určité společnosti, či jako ochota občanů podílet se na veřejném životě, například formou účasti v asociacích a dobrovolných združeních nejznámějším a zároveň nejspornějším a nejkritizovanějším stoupencem tohoto pojetí je nesporně americký sociolog Robert Putnam, podle něhož rozsah takto chápaného sociálního kapitálu v americké společnosti od 60. let 20. století prudce klesá. Putnam, rok 2000. S jistým zjednodušením lze říci, že zatímco makrosociální přístup chápe sociální kapitál jako určitý stav celé společnosti, přístup mikrosociální jej chápe v podobě meziosobních toků vlivu a informací. V prvém případě sociologové zjišťují stav důvěry a míru hodnotového koncenzu ve společnosti. V případě druhém analyzují toky informací a vlivu mezi konkrétními osobami. Vztah mezi oběma řadami zkoumaných veličin přitom není ani zdaleka jednoznačný. Můžeme vyslovit například hypotézu, že pokud v dané společnosti existuje vysoká míra vzájemné důvěry, pak mezi osobní sítě se navazují poměrně snadno, jejich význam však není nijak vysoký. Pokud je naopak vztah vzájemné důvěry v dané společnosti nízký, pak význam mezi osobních vazeb a konekcí výrazně stoupá, je však obtížnější je navazovat a udržovat. Jak jsme naznačili, koncept sociálního kapitálu je úzce propojen s chápáním povahy moderní společnosti a s odlišnostmi v pohledech sociologie a ekonomie na jejím fungování. Ve svém makrosociálním významu koncept sociálního kapitálu zdůrazňuje, že ekonomický život společnosti je vpleten do pestého přediva tvořeného kulturními, sociálními a politickými hodnotami a normami. Na kvalitě tohoto tkaniva závisí, jak úspěšně bude v dané společnosti fungovat mechanismus trhu a jaké dopady v ní bude vyvolávat. Ve významu mikrosociálním zvýhodňuje koncept sociálního kapitálu skutečnost, že rozhodování jednotlivých aktérů není zdaleka jen výsledkem jejich nezávislých osobních preferencí. Jsou ovlivňováni mezi osobními vazbami, které je spojují s druhými lidmi v rámci různě rozsáhlých sítí. V souvislosti s hledáním příležitosti na trhu práce to znamená, že absence anebo existence sítí spolu s jejich kvalitou mohou být pro orientaci i pro úspěch na trhu práce důležitější než osobní přání a preference toho, kdo práci hledá. A konečně lze konstatovat, že změny, jež probíhají v současné společnosti, konkrétně změny, jež lze označit jako přechod od organizované modernity k modernitě sítí, Mají nezanedbatelný vliv na významnost a váhu kulturního a sociálního kapitálu. Není náhodné, že o úloze kulturního kapitálu v přístupu ke vzdělání se diskutuje právě v 60. a 70. letech 20. století. Byla to doba vecholící organizované modernity, kdy na trhu práce dominovaly v soukromém sektoru velké firmy a v sektoru veřejném mamutí zaměstnanecké organizace. Získané postavení, ať již v jedněch či druhých, mohlo člověka prakticky doživotně zajišťovat. Toto postavení bylo v obou sektorech vázáno na dosažené vzdělání, zpravidla v podobě vysokoškolského diplomu. Proto takový zájem o faktory jež podmiňovaly nerovnosti v přístupu ke vzdělání. A tedy také při následném obsazování stálých, prestižních a obstojně zajišťujících pracovních míst. Postupující rozpad velkých firm na malé řídící jádro a na roztroušené více či méně samostatné jednotky dodavatelů a subdodavatelů podstatně mění situaci. Diplom je sice stále nezbytný, nezaručuje však už trvalou jistotu a celoživotní perspektivu. Na důležitosti získávají neformální kontakty, jež umožňují orientovat se v rychle se měnícím prostředí a na změny pružně reagovat. Roste tedy úloha sociálního kapitálu a relativně klesá význam kapitálu kulturního, který už negarantuje svému držiteli ani vzdáleně takovou míru jistoty a stability jako dříve. S přechodem od organizací k sítím se tak sice nepozorovaně, avšak podstatně mění celý význam vzdělanostní společnosti. V poválečných dekádách sloužilo vzdělání jako výtah do vyšších pater velkých formálních organizací výrobního i nevýrobního sektoru, které pak své zaměstnance v celku spolehlivě zajišťovaly. S postupem času vzdělanostní výtah přestává lidi vynášet automaticky do vyšších zaměstnaneckých pater. Vysazuje je ve světě sítí, kde jim má sloužit především k tomu, aby se v roli dodavatelů a subdodavatelů úspěšně vyrovnávali s tržními riziky, které jsou na ně v síťové ekonomice ve stále vyšší míře přenášena. Spolu s tím se rozkládá skupinová identita zaměstnanců a jednotlivci využívají svých osobních konexí a známostí k tomu, aby se s novou situací každý sám za sebe lépe vyrovnal. V dalších částech této kapitoly nás tedy bude zajímat, nakolik lidi tyto jejich neformální sítě na trhu práce v měnících se podmínkách skutečně pojišťují.